kameru jsme navštívili další zajímavý seminář sebeobrany v Příbrami. Tak Budofest, to je ve své podstatě soubor seminářů, jsou to tři semináře, vlastně tří trenérů v jeden den. Dneska jsme tu měli ruskou systému dopoledne, teď tu probíhal vlastně seminář brazilského jiu-jitsu a potom ještě bude následovat vlastně sebeobrana za použití taktického pera v praxi. Jak je to s návštěvností? Tak návštěvnost kurzu je samozřejmě značná, protože, nebo seminářů těch, protože sem jezdí lidi, mám tady dneska účastníky až z Chomutova, z Loun, z Prahy, samozřejmě ze Sedlčan, z Příbrami a tak dále, takže lidi přijíždějí, z Písku tu je člověk a teda. Jak je těžký sehnat trenéra, který seminář vede? Tak vzhledem k tomu, že já se pohybuji už 23 let na scéně bojových umění, tak mám dost kontaktů a není zas tak těžký oslovit různé známé nebo přátelé a pozvat je vlastně sem do Příbramy, aby zacvičili, takže zase tak těžký to není. Jaká je věková skladba účastníků? No tak vlastně bojovým uměním se v České republice v současné době věnuje od malých předškolních dětí až po seniory, takže máme tu takové, dá se říct, dvě skupiny, jsou tu lidi, kteří jsou do 30 let a potom většinou jsou to takový ty, co už mají větší děti a to znamená třeba přes těch 30 a už se můžou zase tomhle tomu věnovat. Takže určitě, ale prakticky to spektrum je celé, jo, od malých dětí nebo od dětí až po ty seniory. A na závěr, co vás čeká v nejbližší době? Tak v nejbližší době, tak já příští týden odlétám na týdenníkem do Izraele na výcvik, vlastně pro instruktory a pro trenéry, tak abych se já vzdělával v zahraničí. No a jinak díky tomu, že nastává jaro, tak nás čekají různé víkendové akce, pobytové akce, soustředění a tak dále. A další Budofest, tuhletu akci bychom rádi udělali zase v červnu. Pokud vás semináře zaujaly, podívejte se na webové stránky anebo se přijďte podívat na tréninky, které probíhají v úterý, ve středu a ve čtvrtek. Pro zprávy Příbram, Veronika Bonková.